Tak čau, já v rámci takových těch témat, které nejsou vloženě o programování, jako měla právě Kristýna, tak já dneska mám téma o dějepisu, budeme si vykládat o následníku Net Object. Vyzkoušíme, jestli funguje. Jo, Net Object je třída, která možná ani myslím si, že drtivá většina z vás netuší, co všechno tahle ta třída dělá. A do verze 2.4 se dostane samozřejmě Net Object, tomu bude netknutý. To je důležité říct asi hnedka od začátku, že Net Object se netýkají žádné změny, to znamená, pokud Net Object někde používáte, tak všechno vám bude fungovat tak, jak dosud. Nicméně byl takový čas přehodnotit, co z těch všech věcí je skutečně důležité, co se časem osvědčilo, co se neosvědčilo, a vytvořit nějakou lehčí variantu, teda vytvořit, pokud by tam byly nějaké věci, které se neosvědčily, jo? Ale vytvořit něco lehčího, co by nahradilo ten Net Object pro budoucí použití. To znamená, Net Object zůstává tak, jak je, a jenom prostě vybrat nějaké featurky z toho a udělat nějakou light verzi Net Objectu. Tohle to bude součástí Net 2.4 a když už, já jsem poprosil Chemix, že jsem měl trošku víc času, že bych vám rovnou jako řekl i něco o Net 2.4, protože Net 2.4 je tady, začneme nějakýma novinkama. Já jsem původně Net 2.4 předpokládal, že to bude taková verze, která jako vznikne jenom proto, aby prostě vznikla nová verze, že tam nebude téměř nic novýho, že to jenom připraví půdu na vývoj dalšího Net 3.0, protože Net 3.0 měl bych takovou představu, že by bylo super, kdyby to byl framework postavený přímo pro PHP 5, teda pro PHP 7. A PHP 7 v tuto chvíli se používá zhruba na 5 promilích webu, takže tam není potřeba úplně spěchat s tím vývojem. Já třeba osobně to používám téměř na všech webech, ale prostě jako jsem trošku tady tomhletom v bublině, takže by bylo dobré jako zahájit vývoj té další verze Net 3 a vydat předtím prostě nějakou verzi, která bude tady dlouho, která bude dál podporovaná, která třeba nebude muset zbytečně podporovat 5.3, ale bude podporovat třeba 5.6 a vlastně nebude přinášet nějaké zásadní novinky. Nicméně verze Net 2.4 nějaké zásadní novinky docela přináší. Tak já vám tady řeknu pár novinek o Net. Je fakt, že jsem trošku teda uhnul od tématu, že to už není úplně následník Net Object. Takže, co nového v Tracy? V Tracy je jedna taková věc, která byla už hodně, hodně dlouho odkládaná, a to je takzvaná Ajaxová Tracy. To znamená, funguje to úplně jako no configuration, no nic, prostě pustíte Tracy do nějakého prostředí, kde vám běží Ajaxový dotazy a ona rovnou je odchytává a rovnou vám zobrazuje tady ten panílek, tak jak proběhl ten Ajaxový dotaz, takže tenhle ten spodní panílek se mění. Ono to znamenalo udělat určitý i nový koncepty, to znamená dneska ten debug bar není součástí té stránky, místo toho se objeví jenom nějaký skript, který se ho načítá, takže tam je možný, že to bude chtít ještě nějaké ladění, aby to fungovalo úplně všude dobře, nebo je téměř určitě na různých konfiguracích to bude chtít ještě odladit, ale konečně ta Ajaxová Tracy je k dispozici. Pak je tam ještě jedna taková novinka, ve chvíli, kdy máte třeba nějaký výpis a teďka si tady rozklikáváte se a teď, kdyby jste dali F5, tak se vám to všechno zase skryje do toho normálního úvodního stavu. Tak teďka ne, teďka on si zapamatuje, co jste si přesně rozklikli a rozklikne vám to zase. Takže když máte nějaký rozkliklý objekty, tak byste je tam měli vidět. Nějaké novinky jsou i v DIčku. První taková věc, já jsem schválně, jsem si říkal, tyjo, bude lepší si udělat přednášku až po Patrikovi, tak jsem poprosil Chemixe, se mě to mohlo hodit později, protože abych mohl jako zjistit všechno, co teda jako v tom Symfony je lepší, abych to tam mohl rovnou jako doimplementovat. Ono je na tom, bylo to docela zajímavé si to takhle poslechnout. Já v tom přesně vidím ten rozdíl, jakoby já jsem strašně línej člověk a prostě snažím se věci hrozně zjednodušovat. Prostě ono to vlastně není lenost, jo? Jako člověk je tak línej, že naloží neuvěřitelné úsilí pro to, aby všechny věci zjednodušil, a přesně jako cítím, že to Symfony toho umí hrozně moc, ale není pro ty úplně líní lidi, úplně pro ty pohodlný, ale
Samozřejmě jsou tam věci, jsou tam vychytávky, které jsou fajn. A třeba zrovna ten auto-wiring pro konkrétní typy bude součástí NETE 2.4. Řekl bych, je tady poslední věc, která jako brání tomu, že to ještě není teďka komitnuté, a to je, že jsme diskutovali o tom, jestli je lepší varianta, a to můžeme potom probrat u piva, jestli je lepší u těch objektů říct, pro který třídy nebo interface, tak to auto-wirovat nemá. To znamená jako říct, pro koho ne, nebo naopak říct, pro koho jo. Což jako není úplně jednoduchý se rozhodnout. Takže to je jediná jakoby věc, která je otázka. Tohle to se týká jenom vývojářů, pokud si píšete své vlastní extensiony. A ty extensiony si můžou načítat své vlastní služby přímo z Neon souboru. A tam existuje metoda load from config nebo něco takového, tak byl tam problém, jak se odkazovat na vlastní služby, služby z té vaší extensiony, protože název té extensiony nikdy neznáte. Uživatel si může zaregistrovat pod jiným názvem, tak když se tam dá použít jako extension tečka a on to extension zahradí za vlastní název. V případě, že vyvíjíte web, který obsahuje fakt obrovské množství služeb, prostě máte obrovskou aplikaci, tak každá kompilace DI kontejneru jako trvá dlouho. Jo? Pro běžného vývojáře, který nedělá nic velkého, je to otázka milisekund, pro obrovské aplikace to můžou být otázky sekund a sekundy docela štou. Jako případě, že, takže tam by měla být taková novinka, že on si zjistí přesně na jaký úrovni dochází ke změnám těch souborů a zjistí, jestli ty změny skutečně jsou důležité, aby přikompilovával kontejner. Dokud to dělal tak, že v případě, že se změnil soubor, jakkoliv se změnil soubor, tak překompiloval kontejner. Teďka ten soubor zanalyzuje, zjistí, jestli jste tam třeba jako napsali jenom nějaký kód nebo komentář a tak dále. A v případě, že to nebude žádná změna, která by vynucovala generovat kontejner, tak se nebude přegenerovávat. V praxi to znamená, že téměř jako 99% přegenerování kontejnerů zmizí. Nově, pokud potřebujete někdy v Neon definovat více řádkový text, tak na to už dneska tam existuje syntax, což bude taky na té 24. Image place, v případě, že používáte průhledný, poloprůhledný obrázek a chcete ho placenout do jiného obrázku, ale ne se 100% intenzitou, ale tu intenzitu nastavit menší, jak když třeba ve Photoshopu, který máme všichni legálně koupený, si nastavíte menší intenzitu toho poloprůhledního, tak ten GD Image to nepodporoval, tak Image Place tady tuhletu věc dokáže emulovat. Když jsem teda byl potom Patrikovi, tak jim tam zaujímali ty pojmenované routy. Pojmenované routy podle mě fail, jako routy se pojmenují, to je něco jako, jak jsou ty BB značky. Znáte to určitě z Force, používají takový ty BB tags. A víte, jaká je historie, jak tohleto vzniklo? Protože programátoři se báli, aby jim tam, protože věděli, že prostě ty HTML značky tam uživatel nesmí psát, tak ty HTML značky převáděli na entity, že jo. A no jo, ale jak teda mohli uživatelé tam psat něco jiného, tak vymysleli, jako, že udělali takzvané BB značky, které jako nepřeváděli, které převáděli zvlášť. Prostě bylo to úplně postavené na hlavu. Měli rovnou vybrat nějaký elementy, které by byly podporované. A mně připadne, jakože pojmenované routy jsou, jakože někdo to dokázal vyřešit úplně líp. Nicméně v NETE 2.4 by měly být takzvané pojmenované cíle. To znamená, vy si řeknete, že například homepage dvojtečka default bude jako úvodní stránka. A v tu chvíli nebudete muset všude psát, jakože se odkazujete na homepage default, ale řeknete jenom odkazuju se na úvodní stránku. A je to v podstatě takový, dá se říct, alias. Pro dvojici homepage present, pro dvojici presenter action prostě můžou vzniknout aliasy, na které se odkazujete. Takže když budete používat tyhle ty aliasy a potom třeba ano. Prosím? Jasně. A mělo by to, ta funkce je taková, že v případě, že on to, tam bude i nějaké dohledávání, pokud on to třeba nenajde v aktuálním modulu, tak si to můžete nechat probublat výš. Docela důležitá novinka jsou PHP 7 type hinty. Tahle ta věc už teda jako funguje i v úplně finální nebo nejnovější verzi 2.3. Jde o to, že se vám vlastně v celém nete, nejenom v application, ale úplně všude, se pracuje s novými vlastnostmi PHP 7. To znamená, to jsou třeba skalární type hinty nebo návratové hodnoty, které můžete definovat jako dvojtečka a návratovou hodnotu.
tak NETE tohle to respektuje, umí to i generovat, takže když třeba použijete dependency injection pod PHP 7, tak už vám vygeneruje ten kód s těma typehintama. Tady při použití typehintů těch sklárních tady vznikla jedna taková věc, která umožnila něco nového, co dosud NETE nebylo úplně možné udělat. A to, že jste si řekli, že nějaký parametr je povinný. Protože vy, když jste definovali nějaký parametry a ty parametry uživatel v URL neměl, tak jste zavolal se tam teda třeba render default a v těch parametrů bylo 0. A dneska, když jim dáte přímo typehint a neuvedete jí žádnou defaultní hodnotu, to znamená, nedáte tam int i rovná se 1 nebo 0 nebo 0 nebo něco takového, tak ta hodnota musí být zadaná. Jinak prostě framework tu URL odmítne a vůbec nejde k zavolání render default. Takže vlastně ta PHP 7 dovolila jako zavést do toho popisu, jak definujete prezentery, zase něco trošku nového. Tak pak tady mám nějaké novinky, které se týkají LTE. Takže jednak dlouho očekávaná věc, můžete používat výrazy s modifikátorama. Kdekoliv prostě nějakoukoliv proměnou, kterou potřebujete aplikovat modifikátory, taky prostě dáte tam svislítko, dopíšete ty modifikátory a celý to uzavřete do závorky. A bude vám to fungovat, není potřeba vymýšlet žádné obezličky, takže v rámci nějakého složitějšího výrazu můžete tyhle ty modifikátory používat. Jedna z takových věcí, která podle mě velmi praktická je, že pokud použijete klasický cyklus for each, tak on vás upozorní, pokud si tady tímhletím přepíšete nějakou proměnou, kterou jste si přidali z prezenteru. Což je věc, na kterou jako normálně většinou člověk nepřijde. Jo? Vy si z prezenteru přidáváte proměnou lang, kde je aktuální nastavení třeba jazyka a potom někde, jako chcete vypsat jednotlivé jazyky, které nabízíte jako odkazy, dáte tam takový for each a vůbec vám nedojde, že jste si vlastně tímhletím způsobem přepsali tu proměnou lang, tak dneska vás na tohle upozorní, hele, přepisuješ si proměnou, vyhodí si nějaká notiska, abyste se podívali, jestli abyste to mohli opravit. Já sám jsem byl překvapen, jako kolikrát jsem si takhle nějakou proměnou přepisoval. Nově je tam makro import, možná nevím, jestli znáte include block. Include block je taková, jako takový hybrid mezi include a jako málo kdo ví, co to dělá, málo kdo ví, jestli je to include blocks nebo block a tak dále, tak vzniklo makro import, které prostě z cílového souboru natáhne pouze bloky. Jo, takže můžete si udělat soubor, kde si definujete nějaký bloky, ty bloky potom natáhnout pomocí makra include, teda je import, a ignoruje se přitom vlastně veškerý jiný obsah, který by v tom souboru byl. Docela důležitá věc, zase týká, je to varování, které poskytuje LTE, tak je, pokud použijete include nebo použijete blok, takzvaný nekompatibilním kontextu. Já se pokusím vysvětlit, co to je, protože si myslím, že jako na to se asi bude trošku narážet. Jde o to, že vy si vytvoříte třeba nějaký blok, a ten blok si vytvoříte uvnitř HTML atributu. Takže budete mít například v hlavičce budete mít meta description a ta hodnota bude tvořená blokem. A ten blok si definujete potom v té hlavní šabloně. Problém je v tom, že zatímco ten blok, který používáte tam uvnitř toho meta atributu, tak potřebuje být escapovaný a potřebuje být zpracovaný tak, jako že to je hodnota atributu. Zatímco, když ten blok definujete potom v té hlavní stránce, tak ho definujete jakoby na zelené louce a ten parser si myslí, že to je normální součást HTML stránky a zpracovává to jako HTML stránku. A může vlastně dojít k bezpečnostní díře. Jo? Může stát se situace, že tam vypíšete nějakou proměnou, která třeba vypisuje nějakou uvozovku, kterou normálně v HTML není potřeba escapovat. Ale protože to potom použijete v tom uvnitř atributu a tam to escapovat je potřeba. A to on neví, protože je to statická kompilace, která se provádí dřív, než se to někde používá, tak by tam mohlo jít k bezpečnostní díře. Tak na tohle to on bude teďka upozorňovat taky. Dále taková jako častý bolístko, když jste chtěli použít NLBR, tak NLBR bylo dost problematické, protože on vám, vy jste tam dali text, který byl, on tam dal ty BR, pak se to automaticky escapovalo, takže výsledkem bylo, že jste tam měli ty BRka jako vypsané v tom textu.
tak se to vždycky dalo řešit nějakýma no escape, escape, nějakou takovou šílenou kombinací, tak teďka existuje break lines, který by to mělo řešit. S ním souvisí ještě jedna věc, kterou nevím úplně, jestli do té dva šverky nakonec dát nebo ne. Uvidíme možná během testování, že ty jednotlivé filtry, které tady používáte, by si mohli jasně říct, že já očekávám jako vstup třeba čisté HTML, nebo jako vstup čistý text a generuju HTML. To znamená, ty filtry by dokázaly navzájem i zkontrolovat, jestli náhodou nepoužíváte ve špatném pořadí, jestli nemůže právě dojít k nějaké bezpečnostní díře. Uvidíme, jak dopadne testování tady tohoto. A stejně tak je tady taková věc, že by mohly existovat makra, které můžou fungovat zároveň jako, což je třeba label je vlastně jako blokové. Jo? Label má otvírací a uzavírací značku a pokud label nechcete použít blokově, tak ho musíte takovou tou XML syntaxí uzavřít. A jde o to, že by byly makra, který to umí detekovat sami. Prostě on se koukne, podívá se dál do toho dokumentu a když zjistí, že tam nenásleduje jako uzavírací label, tak pochopí, že je chápán jako inline a nebude tam tím pádem jako vyžadovat ten konec. Takže zase je to feature, která se během testování ukáže, jestli je OK nebo ne. Další taková novinka, Latte je teďka z interně poměrně dost přepsané, vypadá vevnitř dost jinak, generuje to hezčí kód, generuje to výrazně rychlejší kód. Takže třeba používání filtrů je dneska na tak rychlé úrovni, že v podstatě asi nějak už víc co zrychlit nejde. Je to jako kdybyste to psali a přímo tam volali ty funkce, není tam naprosto žádné zpomalení, které by ten šablonovací systém do toho dával. Jsou tady i nějaké věci, s kterými je potřeba se rozloučit, protože ta verze 2.4 by měla být právě předvolem té trojky, která bude částečně jakoby napsaná nově nebo některé věci nově pro tu PHP 7, tak aby tam člověk nemusel zavádět nějaké věci, které se třeba časem neosvědčily. A jedna z takových věcí je bohužel dřív jako hodně používaná, ale naštěstí to je věc, která se dá v projektech nahradit jedním regulárním výrazem. A to je místo původní vykřičníkové syntaxe použít tady tuhletu dlouhou no escape. Důvod je ten, že ten vykřičník prostě bylo hrozně jednoduchý napsat. A setkával jsem se s tím, že programátoři prostě když nevěděli, tak jako tam dali vykřičník, protože dozvěděli se, že když se tam nedá vykřičník, tak se tam občas třeba ten br blbě vypíše, tak se naučili dávat vykřičník všude, protože to nepůsobilo žádný problémy, že jo. Takže automaticky všude dávali vykřičník a to je problém, jo. To, aby dávali všude no escape, to už asi jako celkem si myslím, že je méně pravděpodobný. Takže z toho důvodu vlastně vykřičník už před pár lety skončil, ale byl ještě následně podporován a teďka už bude vyhazovat nějakou notis, že už končí. To stejné platí pro PHPčkou syntax. Zase možná to málo kdo ví, ale v Latte je nějakým způsobem podporováno, že tam můžete používat tady tyhle ty staré značky. Existují různý skripty, které to ještě používají, ale už to vlastně skončí a budete moct vždycky vykonat PHP příkazy takhle pomocí toho makra PHP. Takže tohle všechno by mělo být v Nette 2.4 a teďka asi ta zajímavá věc je, kdy teda Nette 2.4 bude vypuštěno. A já mám pro vás dobrou zprávu, že v případě, jestli dneska dopíšu ty release notes, což nevím, jdeme do spory, tak to možná dopíšu zítra, tak by Nette 2.4 mělo být vypuštěné zítra. A bude to vypuštěno jako beta verze s tím, že bychom dali, pokud já v tuto chvíli na všech mých projektech, ta 2.4 už běží. Všechny chyby, které tam byly, tak by měly být vychytané, takže by to mělo být fakt jako z mýho pohledu úplně RCčko, release candidate. A necháme to prostě třeba tak měsíc fungovat, uvidíme, jestli to poběží, protože tam samozřejmě můžou se objevit i nějaké jako zpětně kompatibilní problémy. Byť to samozřejmě není záměr. Já tady, jak říkal ten Patrik, že lidi strašně sere na Nette, že se tam objevují jako VC breaky v setinkových verzích. Jako mě to sere taky, protože si toho nejsem vědom. A jako dělám všechno pro to, aby se to nestalo. A když už se to stane, tak to je prostě fail. Jako to není prostě, jako že byste člověk řekl, jo, kašlem na to, dáme to tam. Ale že to je fakt, jako to nechcete tam udělat. Bohužel jako u komplexního softwaru
jako to, že prostě uděláte nějakou úplně nevinnou věc, tak může vždycky někde něco rozbít. Jako nikdy to nedosledujete. Takže jediný způsob, jak nedělat BC Break, je prostě nevydávat žádný nový verze. Což taky jako není úplně pohodlný. Nebo další možnost je nepřicházet s žádnými dalšími featurama. Což jako vlastně jak z pohledu semantického verzování by znamenalo, že prostě ten vývoj jako stagnuje, dá se říct, nebo ty, že se neobjeví vůbec nic nového vždycky, a třeba jednou za rok, když vyjde nějaká větší verze, tak se tam potom objeví všechny ty novinky. Myslím si, že lepší je prostě kontinuálně nějaký ty novinky přidávat, podobně jako třeba před půl rokem to bylo takové to Did You Mean? Taková věc, která vlastně nově se objevila v nete, tak čekat s ní zbytečně půl roku do semanticky většího čísla verze mě nepřipadlo úplně fajn. Ale samozřejmě ty BC breaky nejsou v žádném případě jako záměr. Já třeba osobně jako udržování zpětné kompatibility mě stojí extrémní úsilí. Jako hrozně moc věcí, které by byly fajn, tak odmítnu jenom kvůli tomu, že bych tam nebyl schopen zarušit kompatibilitu a je v tom velká práce a i sám pro sebe, protože mám projekty, které byly naprogramované na té 0.9 a tak dále a chci, aby fungovaly pokud možnost co nejméně úpravama, tak se snažím tu kompatibilitu tam držet a jako přistupovat k těm BC breakům jenom v situaci, kdy je to nutné a ještě to s tím způsobem, že prostě v jedné verzi se to jako zamítne soft, to znamená, dá se tam nějaká anotace deprecated, potom v další verzi to vyhazuje nějaké varování a teprve v další verzi je to zrušeno. Z toho plyne i v případě, že byste updateovali nějaký projekt, třeba z 2.0 na 4 nebo něco takového, tak je dobrý to dělat po těch jednotlivých verzích, to znamená první na 2.1, potom na 2.2, protože vám to všechno vyhodí ty informace o těch zrušených věcích, když kdybyste přešli rovnou, tak už tam potom ty notisky to nevyhazuje a rovnou by vám to řeklo, že ta věc nefunguje a hodilo to nějakou výjimku. Nebo ta zmínka, jakože lidi si stěžou, že není úplně dobrá dokumentace. Je to možný, je to úplně možný, ale ta dokumentace je na GitHubu. A pokud tam narazíte na něco, co vám tam chybí, tak tam prostě přispějte. Jako takhle, to, že na GitHubu není samo od sebe, mě to dalo fakt měsíc práce to na ten GitHub dostat. Měsíc práce prostě vyrobit nějaký systém, který to z toho GitHubu přibírá a tak. A dával jsem tam jenom proto, aby ty lidi tam mohli prostě přispívat, aby každý mohl, když narazí na nějaký nedostatek, aby to tam mohl poslat. A za poslední rok tam neposlal nikdo nic, nebo fakt jako, ne, kecal bych, že nikdo nic, ale je tam téměř nic. A co to znamená? Buď ta dokumentace, která je super, že, a pak je to ten trade-off, že se vykládá dokumentace na hobby, ale ve skutečnosti tam nikomu zase tak nic nevadí. A nebo prostě jako lidi na to kašlou. A pokud na to lidi kašlou, tak jako zase nemůžete chtít, aby někdo jiný se nějak extrémně snažil to dělat. Zvlášť třeba já třeba osobně tu dokumentaci úplně moc nepotřebuju. Lidi, kluci, kteří jsou... Občas jo, ale moc ne. Kluci, kteří jsou v tom dobří, taky tu dokumentaci moc nepotřebujou. Takže jakoby ta dokumentace je spíš jakoby o tom, že když tam na něco narazím, když se mi něco nezdá úplně dobře, tak prostě fakt si dá tu práce, prostě to tam poslat. Je to pár minut práce a jako vylepšíte tím život někomu dalšímu a ten zase může pomoct nějakým způsobem vám. Takže vůbec toho nebojte, ta možnost tady je. Takže původní téma bylo následník Nete Object. Dobře. Já se vrátím k tomu, co na Nete Objectu jako není úplně, nebo všechny ty věci, které ten Nete Object uměl, ona toho je poměrně dost. Když to takhle vidím, tak to je šíleně moc. Jako první killer feature vlastnost je takzvaná striktnost. Já tady k tomu nemám obrázek, striktnost je ve chvíli, kdy použijete prvek třídy, který neexistuje, tak to vyhodí výjimku. Což jako na jednu stranu trošku jakoby sjednocuje chování, protože PHPčko u některých prvků neudělá vůbec nic. Jo? Když zapíšete do neexistující proměnné, tak prostě nereaguje nijak. U některých prvků hodí fatal error, což se jako špatně zachytává. To znamená, to je nějaké volání neexistující metody, statické, nestatické a tak dále. Nebo taky zápis do proměnné. Ale pokud ta proměnná je statická, tak je to fatal error. Pokud je nestatická, tak to vezme úplně v klidu. Takže Nete Object se snažil tohleto chování sjednotit, ale sjednotit ho na takové jako striktní chování.
Což si myslím, že jako tehdy, já si docela přesně na to pamatuju, to bylo v roce 2007, když jsem měl úplně první přednášku v životě o NETE. Když jsem poprvé ukazoval NETE a já jsem tam ten NETE objekt měl, protože jsem ho den před tou přednáškou jako tam smolil a říkal jsem si, tyjo, tím je úplně jako vyfakujou, řekl NETE object, teda jako striktnost. Podívej si, Jakub Vrána má blog a tam je dole napsáno, že všechny příklady fungují jenom, když si podlačíte chyby. A takže chyby jsou o to, aby se potlačovaly, ne? A ty jako, když se překlepneš, a ti to hodí výjimku. A ku podivu, jako přes ty všechny obavy bych řekl, že striktnost celkem jako je věc, kterou jako programátoři přivítali, i když zrovna teďka nedávno jsem narazil na forum, mě tam někdo vykládal, že mu to vadí, ale OK, nikdo nikoho nenutí používat NETE object a dá se to snadno, ta striktnost obejít. Druhá věc, emulace property. Málo kdo z vás ví, že v Presenteru existuje metoda, která se jmenuje getTemplate a která vrací šablonu, protože všichni jsou zvyklí prostě přistupovat přes tu property. Property je důležitá věc. Jo. Prostě použijete template a zatím existuje nějaká magie NETE objektu, která zjistí, OK, proměna template neexistuje, ale existuje tady public getter get template, tak zavolám jej. Při prvním volání on tu šablonu vyrobí a potom mu neustále vrací tu stejnou šablonu. Takže tohle je taková věc, která se tam objevila taky, která byla fajn, která plnila strašně moc věcí. A potom, já si pamatuju na takovou situaci, kdy si kluci, kteří dělali v Medio, tak přišli s tím, že jim se to tak strašně moc líbí, že by chtěli, kdyby se to dalo udělat i na výjimky a úplně na všechny věci, které třeba nejsou jako prapůvodně potomky NETE object. A asi o půl roku později nebo o rok později přišli s tím, že to je úplně největší kravina a že chtějí, aby se to z NETE úplně odstranilo. A ono, spousta těch věcí, které tady jsou, tak jako člověk projde nějakým určitým vývojem. Takže věci, které na začátku vypadají, jakože to bude spíš oprus, tak se můžou jako časem ukázat, že jsou dobrý. A věci, které můžou být jako strašně cool, tak se může časem ukázat, že to je hrozně nepříjemný. U těch property ten problém, aspoň jak já ho vnímám, je ten, že vy najednou máte dvě možnosti, jak napsat tu té věc. Prostě zavoláte ten getter, nebo použijete to jako proměnou. A jakmile existují dvě možnosti, tak a pokud jste jako normální člověk, který nechce přemýšlet, tak si potřebujete rozhodnout, používat jednu nebo druhou. Nechci to střídat. Navíc jako při práci v týmu, kdyby vám někdo psal jednu variantu a druhou variantu, nebo sám, kdybyste to náhodně míchal, tak by ten kód vypadal strašně. Takže si chcete udělat nějakou zákonitost. No a ta zákonitost asi pravděpodobně bude znít, tak to nebudu používat. A protože používat to by znamenalo, že musíte to používat jenom tam, kde je NETE object. A tím pádem jakoby vlastně mizí vůbec důvod něco takového používat. Takže ta emulace těch property je věc, která se z mýho pohledu jako neosvědčila, která byla slepá cesta. Dále umí NETE object vyvolávat event handlery, které si dáte do proměnné, do pole, které se jmenuje onClick, je to normální pole, a vy když zavoláte potom onClick jakože metodu, tak vám vyvolá všechny ty handlery, které tam máte uložené. To je věc, která se používá docela často. Já třeba, když jsem vlastně testoval to NETE 2.4, tak jsem si stáhl z GitHubu úplně všechny projekty, které NETE používají. A když jsem jako něco analyzoval, tak jsem si prostě prošel všechny tyhle ty projekty a zjišťoval jsem, co používají, co nepoužívají a tak, abych věděl třeba, které věci je možné, jako které věci jsou slepé, které naopak jsem si třeba myslel, že to je blbost, ale lidi to používají, takže nějakou analýzu jsem tam měl. V případě, že neděláte open source projekt, tak váš projekt jsem tím pádem jako neanalyzoval, tak máte v tomhle tom trošku smůlu. A to vyvolání event handleru se používá jako extrémně často, takže to je věc, která se prostě nějakým způsobem osvědčila, protože je to jednoduchá syntax a vlastně to ničemu jako by nepřekáží. Extension metody, jejich prapůvod je, že něco takového prostě vzniklo v dotnetu jako velmi, velmi šikovná věc. Jenže mezi dotnetem a PHPčkem je drobný rozdíl a to, že ten dotnet prostě zaprvé má nějaký svůj přímo jako tak, nějaký IDčko, které prostě přímo psáno na ten dotnet, Microsoft Visual Studio, a zároveň má prostě nějaký ekosystém, kde se to skompiluje a kde lze dohledat, kde je ta extension metoda definovaná. To znamená, že vy ty extension metody tím, že definujete někde,
tak to IDčko o tom ví a dokáže vás k ním navigovat. Tohletou extension metod, které se používají, nete není a pravděpodobně to asi nikdy nevznikne. Takže extension metody jsou taková určitá magie, kterou si jako běžní editory neporadí. A tak jsem si říkal, tak to je zrovna taková věc, která asi úplně jako nevyšla. Tak jsem zjišťoval, jako jestli to někdo používá a zjistil jsem, že 99% lidí používá extension metody na formuláře. To znamená, aby na formuláři mohli zavolat nějaký prvek, který se tam přidají. Takže extension metody problém, ale na těch formulářích je to užitečné. Potom je další věc, to je takzvaný odkaz na metodu. Odkazy na metody je taková feature, která vám dovolí úplně neuvěřitelně šachovat s objektama. Vy si můžete normálně jednoduchou syntaxi vytáhnout, toto je metoda, toto je normálně metoda, a vy ji vezmete jako proměnou a hodíte si ji třeba do jiného objektu a tak dále. A jako dokážete fakt neuvěřitelně šachovat s objektama, něco jako kdybyste měli JavaScript. A proč je to na houby? Takhle, k čemu je to dobrý? je to super, je to fakt jako pěkná hračka, ale nikdo to nepotřebuje. A když jsem zase jako analyzoval, kde se to používá, tak jsem zjistil, že jediný případ je, že když máte u formuláře, odkazujete se na nějakou metodu, tak tam prostě napíšete to, ten handler, který má obsluhovat formuláře, tak se tam odkážete tímhletím způsobem. Ono to samozřejmě bylo fajn, jako PHP 5.3, protože psát tam ty strašný array, jo, a tak dále, to bylo šílený, to byla taková pěkná, jakoby nativní syntax. Nicméně dneska už s hranatýma závorkama napsat klasický PHP callback není tak zlý, no ale blbý je, že se ukázalo, že tohle to může vést i k bezpečnostním rizikům, a to třeba ve chvíli, kdy máte nějakou metodu, která má prostě vracet důležitý boolean, takže třeba is logged in, nebo is autorized, nebo prostě něco důležitýho, a teďka máte if, a teďka máte jako podmínku is logged in, a vy zapomenete tam zapsat ty závěrečné dvoje závorky, to znamená místo toho, abyste volali metodu, tak si získáte odkaz, získáte si ten callback na tu metodu, a ten je vždycky true, nebo truthy. Takže najednou, prostě ať už uživatel je přihlášen nebo ne, tak vám to vždycky se ta podmínka vyhodnotí jako OK. Fakt je ten, že úplně stejným problémem trpí Python nebo JavaScript a tak dále, protože tam taky, když prostě zapomenete ty závorky, tak získáváte, vždycky se to chová jinak, není to to, co očekáváte. Nicméně najednou tady vzniklo něco, kde nete object jakoby snižuje bezpečnost. On má na jednu stranu tu striktnost a na jednu stranu jako tady vzniklo něco, kde jako teoreticky to mohlo trochu snižovat, takže pryč s tím, prostě pryč s tím. Volání closury v proměnné. Když jste si do objektu uložili do proměnné x closuru, tak tímto způsobem ji nešlo vyvolat. Jo, toto vám zařvalo, že voláte metodu x, která neexistuje. Nete object tohleto uměl, ale PHP 7 už nabízí jiný způsob nativní, jak tohleto udělat, takže to není potřeba, takže to taky můžeme dát pryč. Když se na to člověk podívám, tak z těch všech věcí, jako jediné, co zůstává, je ta striktnost a to vyvolání event handlerů. A pro formuláře, teda ještě ty extension metody a všechno ostatní můžeme dát pryč. Já ještě jednou opakuju, nete object bude umět pořád všechno, ale ta nově vzniklá věc bude umět jenom tu striktnost a to vyvolání event handlerů. A tady je ale trošku problém. Jo? Vy samozřejmě můžete tu novou traitu, bude to traita, nebo je to objekt, bude to traita, vy můžete tu novou traitu začít používat ve svých vlastních nových projektech, ale jde o to, že i nete by chtělo tu traitu používat. To znamená, nete by chtělo z nete object přejít na tu novou traitu. Důvod je mimo jiné i ten, že ono hrozí, že v PHP 7.1 bude slovo object problematické. Jako nikdo neví, jestli bude nebo nebude, ale možná jako nebude moc být třída nazvaná object, těžko říct. A potom by s tím byl docela problém. Takže bylo jakoby dobrý, kdyby ten framework přišel na tu novou traitu, která umí jenom ty dvě věci. A no jo, ale když s tím přijde framework, tak je to dost malér, protože lidi využívají na těch frameworků ty property, to je to this template, že jo. Využívají ty extension metody a dost možná využívají jakoukoliv další věc. Takže bylo potřeba najít nějaký jakoby kompromis.
A ten kompromis je takový, že vznikla ta nová trejta. A ta nová trejta v tuto chvíli implementuje všechny tyhle ty věci z tohoto objektu. Úplně všechno. S tím, že u těch věcí, které se nechystá implementovat je dále, tak vám vyhodí výjimku, pokud teda pardon, vyhodí vám jenom notisku nebo nějaký warning, ale budou fungovat i nadále. A u těch věcí, jako jsou třeba ty extension metody a property, které se používají poměrně dost často, tak bylo potřeba jako najít nějaký kompromis. Takže extension metody budou i nadále fungovat úplně bez problému nad formulářem. Formuláře prostě si dělají svoji vlastní implementaci extension metod. Budou fungovat i ty property tam, kde se používají. To znamená, pokud někde používáte property, měla by vám tam fungovat. Teďka je otázka, u těch property to bude tak, že prostě se tam napíše přímo anotace u té třídy. Jako v tom PHP docu se napíše anotace property. To znamená, ta property už nebude fungovat tak, jak dosud, to znamená úplně automaticky, ale bude fungovat jenom ve chvíli, kdy prostě tam bude anotace a kdy vy uděláte ten druhý krok a řeknete, že chcete ty property používat. A tím pádem celý Nete framework by měl být teďka plný anotací property, místo, kde to dává smysl, kdyby to mělo být používané. Ale pochopitelně, ono je hrozně těžký zjistit, kde všude se to dá používat. Proto já bych byl rád, kdyby až vypustím tu 2.4, což by mělo být někdy třeba zítra nebo v pondělí, tak aby v té fázi beta testování se to vyzkoušeli a hlásili, jestli má to třeba někde háže nějaký ty warningy v místech, nebo ty deprecated notisky, v místech, kde by se to dalo jako opravit. Jo? To znamená, můžou to být situace, že prostě v tom nete stačí přidat jenom nějaká anotace a ono to tam nebude házet. Prostě vychytat ty use casey. Samozřejmě, když to bude nějaká úplně velmi, velmi edge case, tak je jednodušší si upravit místo toho, abyste použili property, tak to změníte na volání metody get, pokud je to nějaká jednotlivost. Ale jinak jde o to, aby tyhle ty věci se vychytaly a aby se vydal framework se všema těma propertama. V podstatě by to mělo vést k tomu, že ta 2.4 by měla být zpětně úplně 100% kompatibilní s 2.3, jenom tam budou vyhazovat se v případě, že to budou nějaké věci, které se dál by neměly podporovat, tak by se vyhazovala jenom prostě nějaká notiska. A používání Nete Object by dál mělo zůstat bez jakýchkoliv změn. Ta nová trejta, je to trejta, tak se jmenuje Smart Object. Kolem toho bylo jako spousta diskuze, jak to nazvat, protože kdyby to dělalo jenom tu striktnost, tak se to jmenuje Strict Object. Je to jednoduchý. Ale pokud to dělá i ty eventy, tak najednou prostě kolem toho byla fakt jako mnoha denní diskuze, jak nazvat věc, která dělá dvě věci. A byly takový nápady jako strict and event hellel object. Ale protože to umí i ty property, které jenom v případě, že teda tam dopíše tu anotaci, tak strict a nakonec jako smart object byla taková, mně se na tom líbí, že ono to v podstatě říká, že to je taková smrt objektu klasickýho. A pak je tam ještě jedna jako alternativa, která se používá na takové ty klasické statické třídy, jako je třeba strings, arrays a tak dále, a to je static class. Obě dvě samozřejmě jsem nezmínil, podporují takové to did you mean, ty chytřejší výjimky, které vám napovídají, co jste tím asi mohli myslet. Takže tady tyhle ty dvě traity jsou vlastně následníkem. A budu rád, když se připojíte potom k tomu testování a vychytáme tam ty případné chybějící notisky a tak dále. Jak jsem říkal, mě už to teďka na všech projektech běží, to znamená, kdybyste došli třeba na Nete a neběžel web, tak víte proč, ale díval jsem se teďka po pár dnech a v logu ani čárka, tak možná nefunguje logování, nevím. Takže toliko k následníkovi Nete Object. Tak díky za pozornost.